Ahoj děti. Na straně 21 jsme se již propočítali ke třetímu cvičení, u kterého si společně přečteme zadání. Prohlédni si znázorněné příklady. Škrtní očítané kuličky a příklady vypočítej. My si to ukážeme v animaci tak, byly tam číselné osy, takže číselná osa se nám objevuje i zde a budeme na ní znázorňovat příklad 16 minus 6, což je příklad, který jsme počítali už v první třídě. Tak, 16, 16 zelených kuliček, no a minus 6, co s tím asi budeme dělat? No, poraďte, ano, odzadu, to se nám ukázalo pěkně škrtat. No a když jsme vlastně ze šestnáctky, kde je jedna desítka, šest jednotek, vzali všechny jednotky, no tak nám tam zůstala jenom ta jedna desítka. 16 minus 6 rovná se 10 a je to zde zapisováno. Tak to je ten první úvodní příklad. No a podíváme se na ty další dva příklady, což je 26 minus 6 a 36 minus 6. Co mají tyhle ty příklady rozdílného? Čím se liší? Liší se počtem desítek. Ale ve všech těchto příkladech budeme odčítat Stále minus 6. Takže 16 minus 6, 26 minus 6, 36 minus 6. Odzadu je to poškrtáno, no a teď se jdeme podívat na výsledky. Čili když 16 minus 6 rovná se 10, ubrali jsme všechny jednotky. Tak 26 minus 6, kdy zase ubereme všechny jednotky, rovná se, ano, zůstávají nám tam jen ty desítky, rovná se 20. Zapíšeme. Tak. No a obdobně 36 minus 6 rovná se, no a vy už to dávno víte, když jsme vzali, škrtli všechny jednotky, které toto číslo obsahovalo, no tak nám tam zbyly jen ty desítky, což je 30. Tak, jako ukázka to určitě stačí. No, vy si na chviličku přerušte video a to cvičení ještě samostatně vyřešte. Fajn, bylo to velice rychle, takže ještě jednou pro jistotu kontrola. Já to tady ještě zmenším. Tak. 16 minus 6 rovná se 10, 26 minus 6 rovná se 20, 36 minus 6 rovná se 30. Tak to tam asi máte. No a zkusíme, jestli jste to pochopili. Tak budeme počítat tady příklady. 29 minus 9. 29 a 9 uberu, rovná se 20. Ano, my jste to říkali, tak další příklad. 28 minus 8. Kolik se to rovná? 28 minus 8, rovná se 20. Další příklad. 22 minus 2. 22. Mínus 2 rovná se 20. 25 minus 5. 25 minus 5. Tak, jestli jste to měli všechno správně, já si myslím, že ano, tak jste pochopili princip tohohle odčítání. No a můžeme se pustit už do čtvrtého cvičení.